Připravit nový turistický okruh se chystá město Cheb. Cílem je propojit to nejzajímavější, co se v památkové zóně nachází, a přinést tak nové příležitosti k podnikání. Město Cheb v loňském roce oslavilo již 950 let od první zmínky o něm. V jeho centru se nachází mnoho pamětihodností, které se nyní chystá více zviditelnit. Pomoci tomu má turistická okružní trasa, která spojí jednotlivé body. Vycházíme z toho, že bychom rádi vybudovali centrální parkoviště, buď to na Kasárním náměstí nebo v lokalitě vedle kulturního centra Svoboda, kde je dnes spustlý pozemek, dnes patřící společnosti Halce, kterou jednáme, že bychom tento pozemek koupili a vybudovali zde centrální parkoviště nejenom pro městskou památkovou rezervaci, ale pro některé programy i k využití kulturnímu centru Svoboda a samozřejmě k parkování pro návštěvy volnočasového areálu v Pohoří. Problémem v dnešní době je parkování autobusů s turisty v Komenského ulici. Návštěvníci dojdou na náměstí, prohlédnou si jej a vrátí se zpět. Vidí tak jen to, co stojí přímo na náměstí, ale další jim zůstane skryto. První zastavení může být kostel svatého Bartoloměje a následně Hradní ulicí je možné navštívit areál Chebského hradu, podívat se z vyhlídky na Černé věži a pak dále pokračovat přes Růžový kopeček do areálu františkánského kláštera, navštívit františkánské zahrady. Připravujeme zprůchodnění areálu františkánského kláštera tak, aby se návštěvníci dostali vnitřním prostorem do křížové chodby, mohli navštívit františkánský kostel. Pak vyšli na františkánském náměstí, kde je k vidění velmi, velmi působivý barokní kostel svaté Kláry. Připravuje se projekt Galerie fotografie 4, kde by ráda změnila své působiště, rozšířila své výstavní prostory právě na františkánském náměstí z budovy bývalého Špejcharu. Pak by ta trasa vedla Provaznickou ulicí, kde je možné projít do zrekonstruované uličky Zavražděných a z této uličky pak Židovskou ulicí se dostáváme na spodní část Chebského náměstí. Po zhlédnutí náměstí, kde je také galerie a muzeum a přilehlý kostel svatého Mikuláše, povede trasa Kamennou ulicí zpět k záchytnému parkovišti. Město v rámci trasy plánuje také rozšíření počtu vyhlídek. Jejich popis přineseme v některých příštích zprávách.